Dámy a pánové, sedím si takhle v autě, abych vám natočil dnešní report. Tak se do toho pustíme. Za mnou. Já to budu točit touhletou kamerou dneska, protože jinak bychom vůbec nic neviděli. Za mnou je už vlastně připravená, nebo spíš skoro hotová část topení. Tady jsou dva výdechy, na které ještě přijdou nějaké klapky. Ještě to přijde možná celý zvednout a nějak zafixovat, protože to tam zatím na volno. Je tady připravená už část výfuku do přední kabiny. Tady. Takhle podél to půjde. Na druhé straně tam to zatím zůstává v originálu, tak jak to je. Tam jsem dneska nic nedělal. Dále se dělaly věci, které jsou tady dole. Udělala se tato trubka nasávání vzduchu. Je tady ventil. Je to přidělený k podlaze. Tady všechno je to hotové. Tady je taky ventil. A tady, když se takhle přesuneme, tady dole je už klapka. Já to zabiju takhle zblízka, aby to bylo pěkně vidět. Je už klapka s klapkama na výstup vzduchu pod sedačkou. Co je tady ještě dalšího, tak je to tahle ta trubka tady, která tady samozřejmě stoupá taky nahoru a už to pomalu schne to lepidlo. Použil jsem MS polymer místo polyuretanu, uvidíme, jak to bude fungovat. To znamená, tohle to je sání vzduchu do motoru, tohle to je sání vzduchu do topení a klimatizace auta. A tady dole pod sedačkou, jestli uvidíte takovou bílou rouru, tak to je kulisa, je vnitřní oběh. Tak a ještě se na to podíváme zvenku. Snad se se mnou nesesype hever. Takhle to vypadá zvenku. Roura vzduch do motoru, teda vzduch do motoru, vzduch do kabiny. Je to nějaký takový, tam v těch rourách nejsou žádný z ty gumové spojky, takže je to takový volný. A tohle to přijde normálně zakryt tou klapkou, která tady byla, akorát, že se do ní udělá nějaký děrování. Tak. A v přední kabině jsme neudělali vůbec nic, akorát jsem si tady na konci přímého přenosu vyzkoušel, jestli se sem dá dát kompresor na vzduch, a to se dát nedá. Je to prostě málo, kopal by do toho ten spolujezdec, takže rozhodnutí padlo takový, že kompresor na vzduch nakonec dáme sem tady dozadu. Tady někde do tady ty pixely, on už tam je, jestli ho vidíte, možná ho asi spíš nevidíte. A bude napájený tadyhle, podíváme, to ještě není hotový, bude napájený tadyhle z ty strany auta. Tadyhle v tomhletom systému někde najdeme ještě jedno volný relé. Tady je spousta místa, tady je spousta relé, které budou moct být volný. Jedno relé, které to bude spínat, a pak budeme muset pracně najít nějaký jeden volný drát, který nám vede dopředu. Oni nám sem vedou, sem tady na konektor, tady v ty boudě, nám vedou dva dráty volný ze předu, který se dá ještě použít, ale nejsem si jistý, jestli je máme dotažený sem, což bude docela challenge. Nějaký dráty tady jsou. Ano, jsou ještě tři, ale nemáme zase tady žádný konektor, takže nejspíš tady bude další konektor navíc. A celý jsem to promyslel úplně jinak, protože zase se sem vrátí ty SSR, které tady nejsou, na propojování baterií. Baterie se budou propojovat zde pro nabíjení mezi první a druhou motorovou a solární baterií. Nebude věc, kterou jsem vymýšlel, nějaký prostě step up, step down, který to tam bude krmit 15 amperama. Jsem se rozhodl, že to budu mít propojený na tvrdo. Tak a to je asi všecko, co dneska vlastně se stalo a nestalo. Ještě se můžete kouknout, jak to vypadá tady nahoře, ty výstupy. Musí se to začistit, je to jenom vyvrtaný, jenom to tam je lehce nasazený. Není to nějak zatěsněný, nejsem si jistý, jestli tady nevytisknu nějaký mezikruží na tiskárně a nasadím ho tam nějaký dva půlky, které se tam vecpou, aby to jako drželo pěkně, aby to pěkně vypadalo. Ještě takový nějaký záběr, jak to vypadá, vlastně ty sedačky. Velice pohodlný, je to tu velice pohodlný. Uvidíme, až to bude skákat. To je všecko, mějte se fajn.